Nacházíme se právě v Jesenických lázních. Jesenické lázně jsou jedny z pěti lázní v Olomouckém kraji a jsou právě nazývány místem, kde příroda léčí. Po těch všech společných toulkách a cestách si zasloužíte i odpočívat. Proto jsme v Březnicových lázních. Sem nás pozvala destinační společnost Jeseníky, která je držitelem certifikátu kvality Q Českého systému kvality služeb. Nyní jsem zde s vedoucím lékařem, panem Jaroslavem Novotným. Jak vznikly tyto lázně? Tak tyto lázně založil vlastně jejich jmenovatel Vincenc Priznis, podle něho se jmenují. A ten se tady narodil v kopci pod Studničním vrchem, tady nedaleko od lázní v roce 1799. Bohužel, když mu bylo 18 let, tak utrpěl velmi závažný úraz, byl přejet vozem s koňmi a přivolaný lékař konstatoval, že buď bude na dosmrti mrzákem, v horším případě během pár týdnů zemře. Priznis sám začal používat studenou vodu. Během procházek po okolí si všiml, že zraněná zvěř využívá podhorské bystřiny k tomu, aby si máčela poraní. Sám metodu vyzkoušel a během několika týdnů se doopravdy uzdravil. Vše tak začalo, dá se říci, zázrakem. Ten si nenechal jen pro sebe a začal vypomáhat jak zvířatům, tak i lidem. Tak se vypracoval až do situace, kdy roku 1824 otevřel vlastně první vodolečebný ústav na světě tady v oblasti, kdy v současné době stojí Priznicovy léčebné lázně. A dneska jsme tady společně. A dnes jsme tady společně a vlastně vy jste si na sobě mohl vyzkoušet právě Priznicův takzvaný chodník, kde je kombinace studené vody a oblázku, které působí akupresurně na plosku nohy. Otužování patří i v současné krizové době mezi jednou z hlavních podpůrných metod imunitního systému. Studená voda dokáže bojovat i proti dalším infekcím. Priznis říkal, že kdyby nebylo vody, tak léčí vzduchem. To je pravda, já bych řekl, že ono vlastně všechno, to, co se kolem nás vyskytuje, to znamená voda, vzduch, slunce, pokud má ty své optimální podmínky, to znamená slunce tak, aby nesvítilo přes míru, vzduch takový, aby nebyl nasycený dusičnými nebo siřičitelnými látkami, má své pozitivní vlivy na celkový stav organismu. Voda, vzduch, slunce, zdravá strava a pohyb na čerstvém vzduchu. Sám Priznis říkával, člověk má naslouchat přírodě, následovat ji a nic nevynucovat, všeho používat s mírou. Všichni známe Priznisův zábal, co to ale přesně je, děláme ho vůbec správně? Bohužel jako hodně lidí ten Priznisův zábal nedělá správně, takže já bych to jenom v krátkosti zopakoval. Namočíme nějakou textilní látku do co možná nejchladnější vody a tu přiložíme na to místo, které chceme ovlivňovat tou studenou vodou. A tuto látku, která je mokrá, převážeme suchým ručníkem. A mezi ty vrstvy nedáváme žádnou neprodyšnou vrstvu. V Olomouckém kraji jsme si velmi příjemně zasportovali. Bylo i trošku adrenalinu. Navštívili jsme také Priznicovy lázně, kde metodou zakladatele pomáhají už 200 let. Je tady toho samozřejmě daleko více, ale v dnešní době je nejdůležitější zdraví. Tak se opatrujte a otužujte. Ahoj!